V budově ředitelství Orlicko-ústecké nemocnice se uskutečnilo setkání představitelů zdravotnického zařízení a nejužšího vedení měst Ústí nad Orlicí a Česká Třebová. Obě strany dlouhodobě spolupracují na vylepšování přístrojového vybavení nemocnice. Děje se tak pod hlavičkou nadačního fondu, jenž funguje už 8. rokem. Po spolupráci s nadačním fondem s námi je tu lépe, vnímám velice pozitivně a jsem ráda, že i město Česká Třebová přispívá na projekty nadačního fondu, protože ty projekty jsou určeny opravdu všem, to znamená i Třebovákům. Přispívají nejenom obce, přispívají podnikatelé, přispívá široká veřejnost a že se vlastně Orlicko-ústecké nemocnici přihlásilo opravdu celé Orlicko-Ústecko. Finanční dary tentokrát dopomohou k realizaci záměru s názvem Vaše kameny, naše starost. Je to projekt zaměřený na nákup nového přístroje neurologického dění, který pomáhá rozbíjet kameny v pánvičkách ledvin. Za dobu, co je nadační fond činný, věnovali sponzoři na nákup lékařských přístrojů částku okolo 10 milionů korun. Dalších 200 tisíc, celkem tedy 400, uvolnila ze svých rozpočtů města Česká Třebová a Ústí nad Orlicí. Dlouholetou podporu, která nebývá pravidlem, ocenil generální ředitel nemocnice Pardubického kraje Tomáš Gottwald. Všem, kteří se na tom podílejí, patří poděkování. Já jsem zmiňoval, že například v Pardubicích se úplně ten vztah mezi nemocnicí a tím regionem vytvořit nepodařilo zatím. A právě ono sepětí je jedním z důvodů, proč správní rada nadačního fondu uvažuje o tom, že by zástupce veřejného sektoru zasedl v jejím středu. Chceme i, aby vlastně ta místní samospráva, protože jsou to lidi, kteří jsou voleni v obcích, malých obcích, v městech, voliči, občany, tak mají nejvíce informací i o takovém tom kritickém pohledu na fungování nemocnice, případně nadačního fondu, a chceme ten jejich názor mít přímo tady u nás. V příštím roce se o příspěvky bude ucházet projekt na moderní diagnostiku závratí.